Ahoj, máme tu poslední video ze série Za zavřenými dveřmi, kde se bavíme o tom, jaké emoce a jaké problémy můžeme zažívat při studiu cizích jazyků, pokud se je učíme jenom doma s internetem a s učebnicemi, bez konferencí, akcí a tak dále. Říkám bez konferencí a akcí, ale učení za zavřenými dveřmi by opravdu nemělo být jenom o tom, že se prostě zavřete, budete fakt mezi 4 stěnami a budete se drtit, přímo drtit třeba slovíčka nebo gramatiku. A ještě navíc se strnulým pohledem. Je opravdu důležité si vytvořit příjemné prostředí, takové, aby se vám v něm dobře učilo, dobře žilo, abyste byli spokojení, naladění a relaxovali u toho. Vyberte si místnost vašeho domu nebo vašeho bytu, kde je vám nejpříjemněji. Bez ohledu na to, jestli je to váš pokoj, kuchyň, obývák, cokoliv, hlavně, aby vám tam bylo příjemně a pohodlně. Do pozadí si můžete pustit hudbu, nejlépe takovou hudbu, která bude v tom vašem jazyce, který se učíte. Zapalte si svíčku, dejte si třeba nějaký koktejl nebo něco, co máte rádi. A ve studiu si vytvořte systém, který bude odpovídat tomu vašemu příjemnému prostředí. To znamená, že to vlastně neznamená, že si uděláte kolem sebe krásně, příjemně, ale otevřete si učebnici a pes, pero. Ano, musím si to zapamatovat. Ne, to opravdu to není ono. Systém studia by měl odpovídat příjemnému prostředí, které jste si navodili. V minulém videu jsem zmínila aplikaci Speaky. Tato aplikace není jen v mobilu, ale můžete si ji najít taky na počítači. Tam teda osobně aspoň mně se to dělá lépe. A když už tak budete mít to příjemné prostředí, najít si nějakého konverzačního partnera a příjemně, relaxačně si s ním povídat. A u toho, co si budete povídat, si vypisovat všechna neznámá slovíčka, všechnu neznámou gramatiku, kterou se chcete naučit a rovnou to opakovat. To znamená, že se nebudete drtit slovíčka el perro pes, musím se to naučit, jo. To není ono, ale budete rovnou z té konverzace si vypisovat do sešitu slovíčka a rovnou je potom v té konverzaci zase opakovat. Takže nebude to žádné drcení, ale bude to opravdu příjemné posezení s konverzačním partnerem na chatu a ještě v příjemném prostředí, které bude okolo vás. I u tohoto je ale potřebná přestávka. Nemůžete se pořád učit něco nového. Musíte občas taky vypnout. Takže se běžte projít, běžte si vyčistit hlavu a potom se vraťte. Teďka je podzim, za chvíli nám začíná zima, tak si můžete dát třeba i ohřívací lahev, na nohy nějakou teplou deku a udělat si tímto stylem pěkné podzimní až zimní prostředí. Pokud doma nemáte krb, tak na YouTube najdete praskání ohně v krbu, což taky vám může zpříjemnit konverzační chvilku. Já se s vámi pro dnešek loučím a u nějakého z příštích videí zase nashledanou.